Drazí přátelé, vítejte v karanténním experimentálním programu Sám doma. Jsem moc rád, že tady se mnou dnes Petr Sedláček. Děkuji za pozvání. Petře, vítej. Kdybych tě měl, Petře, představit, tak bych o tobě řekl, že jsi člověk, který má za sebou velmi barvitý život. A prošel si mnoha profesemi, prošel si firemním prostředím, no a dnes si zakotvil v takové hezké oblasti, kdy se toho firemního prostředí stále dotýkáš, ale nejsiš tam úplně. Je to tak? Je to tak. A co na tobě obdivuju, je to, že jsi silně spirituálně založen. To nevím, jestli je hodno obdivu, Petře. Aha. Já si myslím, hodně hluboce to tak vnímám, že to je něco, co má úplně každý. Možná ne každý si je toho v danou chvíli vědom, ale moje spiritualita není o nic jiná, větší, barevnější, menší, než ta tvoje. To je v každém. Tak pojďme od začátku. A pojďme do období, kdy ty jsi vyrůstal. Ty jsi narodil v Jihlavě. Ano. A považuješ se za Čecha nebo Moraváka? Já tyhle kategorie moc neberu vážně. Já vnímám, že jsme všichni na jedné lodi a jestli je někdo narozený v Tel Avivu, nebo v New Yorku, nebo v Moskvě, nebo v Pekingu, pro mě to nedává žádnou kvalitu. Jako jasně, já jsem měl z nějakého důvodu možnost navštívit různé části světa a je nepopiratelné, že různé části světa mají různé kultury, ale co zdefinují, to je pravda, ale nakonec je úplně jedno, jestli seš Čech, nebo Moravák, nebo Číňan. Prostě když spolu můžeme strávit nějaký čas, který je plný vzájemného obohacení a přátelství a laskavosti, tak je úplně jedno, odkud si. Takže já se nepovažuji ani za Čecha, ani za Moraváka, ani za Evropana. Já prostě jenom jsem člověk. Jaké bylo tvé dětství? Jsem nečekal tyhle otázky. Ne. Ale vlastně velmi podnětné pro to, co dneska dělám. Já jsem prvních 5 let chodil každý rok do jiné třídy. Aha. Vyrůstal jsem bez tatínka. A všechny tyhle ty věci na mě logicky měly vliv. Přinesly lecos, co bolelo, a lecos, co jsem se mohl naučit. Takže takhle to bylo. Tatínka jsem viděl jednou za rok, vždycky o prázdninách. A tehdy mi to ani nepřišlo divný. No a takže takové bylo moje dětství, no. Se spoustou změn. A chvilku mi trvalo, musím říct, než jsem potom v dospělosti všechny tyhle ty věci uchopil tak, abych mohl žít šťastný život. A to není, že bych se stěžoval, chraň pánu. Já jsem měl velmi milující maminku, která se o mě starala nejlíp, jak dokázala, za to jsem jí vděčný. A tak to prostě bylo. No a pak jsi šel studovat do Brna, to je mi sympatický, Brno, Masarykova univerzita. Líbilo se ti v Brně? Předpokládám, že ano. Já do dneška napůl v Brně bydlím. Aha. Považuji Brno za nejbizarnější město na světě. A mám pro něj slabost. Myslím, že v Brně se dějou věci, které se můžou být jenom v Brně. Ale to máš pravdu, to máš pravdu. To je možná v Brně, že to člověk musí pochopit. No, a v Brně to ještě nikomu nepřijde divný. To je na to úžasné. Jo. A stejně pro něj mám slabost pro to město, takže já bych působím v rámci jednoho projektu v jedné IT firmě na pozici v
říká se tomu standardně personální ředitel, my tomu říkáme manažer péče o zaměstnance. A už to přejmenovali, manažer péče o zaměstnance. A employee care manager. Nelíbilo se vám to, že jsou tam ty zdroje? No vůbec, jo. Viděli jako zdroje, jo, uchylný, je to jako... to vůbec. No, ale šel jsem studovat do Brna, protože jsem se chtěl vyhnout v Praze. Já jsem tehdy bydlel ve Františkových Lázních s maminkou a se sestrou. A věděl jsem, že nechci do Prahy, protože jsem věděl tehdy, že budu studovat práva a že rozhodně nebudu mít nic společného s ekonomikou, s politikou a s Prahou. Takže jsem šel studovat do Brna ekonomiku, protože já jsem sice věděl, že budu studovat práva, ale nějak to zapomněli vysvětlit těm právnickým fakultám, takže ty si mysleli, že já tam jako nepatřím. Tak jsem pak vlastně 2 roky byl na nástavbě ekonomický a šel jsem studovat ekonomiku v Brně. No a od prvního ročníku jsem začal pracovat v Praze. Takže... A začal jsi pracovat v poslanecké sněmovně jako asistent poslance? Je to tak, no. Takže se dostal i k té politice. Ano, ano. Takže všechno to, čemu jsem se chtěl vyhnout, a to tak bývá, že to, čemu chceme utíct, tak o to větší je šance, že se tomu, že s tím budeme konfrontováni, abychom se v tom mohli najít. No. A pak jsi dlouhá léta byl v korporátním světě, poznal jsi důkladně korporátní svět. No a Petře, potom se stalo něco takového, že jsi se vydal na úplně novou cestu a ta mě zajímá moc, protože ta cesta propojuje ten biznis s něčím, co já u tebe vnímám jako takový hodně drahocenný klenot, a to je právě ta spiritualita. A založil si se svými kolegy, s Kateřinou Tučkovou a Honzou, jste založili Nespire. Já zhruba od 14 let jsem začal mít pocit, že něco chybí. Jo? Že když jsem se díval na to, v čem spočívá život, tak se mi nezdálo jako dostatečné vysvětlení, že by člověk měl chodit do práce, respektive nejprve do školy, potom do práce, pak založit rodinu a pak umřít. A mně se to zdálo málo. Já jsem si říkal, že to nemůže být ono, že tam musí být něco jiného. A tak jsem začal už 14 sledovat různé směry křesťanství přes nějaké další marginální směry, až mě velmi oslovily buddhistické texty, takže jsem v těch 15 letech přestal jíst maso, což mi vydrželo do dneška teda. A pak jsem se chvilku z toho nějakým způsobem stáhl, protože mi bylo 20 a měl jsem pocit, že musím ten svět, který logicky na mě čekal, že protože co jiného by dělal, než by čekal na mě. Takže musím dostat tomu závazku, teda ho objevit. A takže jsem byl chvilku velmi důležitý pro sebe a dělal jsem to vlastně v poslanecké sněmovně, takže jsem byl důležitý, protože jsem byl ve sněmovně, pak jsem... Jako ti rostlo. No jasně, jasně. Pak jsem byl i důležitý, protože jsem dělal to PR manažera. Ale už tehdy jsem všechny svoje dovolení, když jsem byl v té korporaci velké, věnoval terapeutickým výcvikům, protože mě začalo fascinovat to, co se skrývá v člověku, a začalo mě velmi bavit to objevovat. A dostal jsem se k tomu tím, že jsem se potřeboval podívat na své vlastní věci. Jo. Tam, když se ptám na to dětství, my máme v rodině velmi mnoho značně pohnutých osudů. Velmi mnoho sebevražd a vztahů, které nedokázali se udržet. A vlastně to velmi jako silné příběhy tam máme. A tak jsem se potkal kdysi někdy kolem roku 2001-2 s metodou hrdinných konstelací a natolik mě fascinovalo, že jsem se rozhodl, že si udělám výcvik v té metodě a začal jsem s ní sám pracovat a do dneška s ní pracuju. A čím jsem byl starší, tak mi začalo docházet, že ten biznis a ten svět korporací, který já mám vlastně do dneška rád, jo, mě ty korporace baví, vlastně, že dosahují jako nějakého pozoruhodného stavu od osobnění. Vlastně je to často velmi dobře vetknuto v názvu jednoho konkrétního útvaru, a to je oddělení lidských zdrojů. To je krásná diagnóza. Jo. To blíž se tam špatně. Jo. Oddělení lidských zdrojů.
A najednou jsem si začal říkat, no tak ale to přece nedává být žádný smysl, tak když trávím v té práci tolik času, no tak by to přece mělo být něco, co mě má pomoct uchopovat sebe, nahlížet na sebe, tak abych mohl v té práci uplatňovat svoje talenty, protože já jsem slyšel, že tady existují lidi, kteří dělají práci, která je nebaví. Jo. Nevím, jestli je to pravda, ale slyšel jsem, že takový lidi jsou. To vůbec nechápu. Protože proč bych měl 8 hodin svého bdělého času věnovat něčemu, co mě nebaví, abych pak doma mohl 2 hodiny dělat něco, co mě baví. No to je úplná hloupost, to je úplná neúcta k životu. A tak jsem začal přemýšlet o tom, jak vytvořit firemní prostředí takové, aby lidi mohli dělat to, co je baví. Aby to mohli dělat už v té práci. Aby mohli uplatňovat svoje talenty, aby díky tomu mohli, aby byli konfrontováni s tou otázkou, kdo vlastně jste. Jo, to je jasný, že tady máte nějakou funkci a máte nějaký jméno, ale kdo jste? Jak se ti to, Petře, daří? Protože moje zkušenost třeba s koučováním je taková, že ne úplně všichni manažeři se zajímají o to, co jejich kolegy podřízené baví, dokonce to mnohdy ani neví. Nám hodně pomáhají čísla, kuponěmu. Jednak úplně nejvíc pomáhá to, že žijeme v době, v které žijeme. A ta doba sebou nese změnu. A ty věci, které fungovaly ještě v 90. letech, už prostě dneska nefungují. I díky tomu, že dnešní mladá generace, která je úplně skvělá a prostě úžasná, už kašle na to, co máš napsáno na vizitce. Tam už si to už jako nemáš autoritu tím, že máš funkci. Oni jsou krásní v tom, že tě mají tendenci konfrontovat a dělají to velmi hezky. A zase to, není to tak, že by autority nerespektovali, oni nerespektují ty falešné autority, ty umělé. A autoritu, tu opravdu autoritu, si nevybuduješ, dokud budeš trvat na těch vnějších atributech. Ti manažeři, kteří si myslí, že je lidi budou obdivovat jenom proto, že mají napsáno na titulce, na vizice ředitel. Tak ono je to jednodušší. Ono to nestojí žádnou práci. Máš to lejstro na to, máš tu cedulku na dveřích. To jo, ale ono se to pak zajímavě promítá do čísla. Jo? Protože existuje takový ten pojem angažovaný zaměstnanec. Angažovaný je takový trochu blbý slovo pro nás, kdo si pamatujeme i tu dobu předchozí, ale lepší překlad toho English, co se zatím ještě nenašel. A když začneš porovnávat angažované zaměstnance s těmi, kterým je ta práce vlastně jedno, tak najednou začneš zjišťovat pozoruhodné věci. Zjistíš, že rozdíl v nemocnosti mezi těmito dvěma skupinami je 40%. Rozdíl ve fluktuaci zhruba podobně veliký. Rozdíl v tom, kolik ty lidí přináší inovací, zlepšovat nápadů, ten je ještě větší. A to jsou všechno věci, které dokážeš docela dobře spočítat. Ty víš, kolik je stojí nemocnost, víš, kolik je stojí fluktuace. No a zároveň, když víš, že na to všechno jsou k dispozici krásná data a výzkumy, když víš, že ten faktor, který nejvíc rozhoduje o angažovanosti zaměstnance, je osoba přímého šéfa, a to je změřeno a dokázáno mnohokrát, tak si najednou jako majitel firmy nebo generální ředitel firmy může začít uvědomovat, že ty manažeři, kteří jsou špatní manažeři, takže oni mě stojí vlastně mnohem víc peněz než jenom jejich plat, protože oni mi přinášejí dodateční náklady ve fluktuaci, v nemocnosti a tak dále a tak dále. A já vlastně nechci mít špatný výsledky, že ještě furt jsme v biznesu a na konci musí být dobrý čísla. A to, že máme tu schopnost tyhle věci změřit v číslech, to nám hodně pomáhá v těch debatách. Zároveň je tady spousta manažerů ze staré školy, s kterými my se ale vůbec nedostaneme do kontaktu, protože my se vůbec v tom vesmíru jako nepřitáhneme. Jo, jo. To vůbec jako... Tam si k sobě prostě nenajdeme cestu. To volání, takové to nevědomé volání se tam prostě nepotká. Petře, kdybys měl nějak porovnat období před 10 lety a dnes, vidíš, že se v těch firmách něco posouvá? A třeba právě s ohledem na tu spiritualitu, já si třeba pamatuju, že před 15 lety by vůbec nebylo možné vyslovit ve firmě něco jako je konstelace. Dneska už znám firmy, které s konstelacemi pracují, dokážou se někteří manažeři nahlédnout na určité věci skrz konstelace. A je
to docela užitečná věc, ale před 15 lety asi nic takového jako vůbec možný nebylo. Vnímáš tam nějaký posun, že se někam posouváme? Obrovský. A můžeme takhle pokračovat 15 let zpátky a co třeba 30 let zpátky. Ten posun je obrovský. Žijeme v době, kdy lidé jsou si čím dál víc vědomi té spirituality, o které jsme mluvili na začátku, nebo minimálně se to ví nějak probouzí. Zjišťují, že ty peníze prostě nejsou všechno, že to, co konkrétně v naší zemi, tady, kde žijem, tak už teda přišly ty supermarkety, že jo, přišly ty auta, přišly ty zahraniční dovolení, no ale štěstí nepřišlo. Mm-hmm. A ono si, mnozí jsme si asi mysleli, že tímhle tím jako přijde to štěstí. A ono furt nic. No. A teď jasně, že čím větší je tlak na ten konzumní způsob života, tím víc lidí, a díky Bohu za ten tlak na ten konzum, jo. Protože čím víc lidí díky tomuto tlaku si řekne, začíná říkat, hele, ale to není jako dobře. Jo. To přece nemůže být všechno, takže můžu bezohledně všechno si vzít a že se nemusím vlastně o nic starat. Jo. Tam potřebuji nějaký hlubší smysl. Ono je to vlastně, i když se podíváš na vývoj lidského vědomí, jako individuálního, tak obvykle někde kolem toho 42. roku tím lidé začínají procházet taky. Jo. Takový to, že už vybudeš nějakou tu kariéru, možná máš ten dům, tu rodinu, a najednou přijde ten pocit, že něco chybí. Mm-hmm. Jo. A ono se tomu někdy tak trochu nešťastně říká krize středního věku, ale to není nic jiného, než že člověk začne mít potřebu hledat větší smysl. Jo, aby to, co dělám, aby to mělo smysl nejenom pro mě, ale aby to přinášelo i nějaký obecný smysl. Jo. Možná ta současná nová generace, myslím, že to má trošku posunutý už víc k tomu smyslu, že už tam ten smysl hledají víc? Moje vnímání takové je, a koneckonců zase tomu odpovídají i data. Ono, my jsme společně s marketingovým institutem asi před 2 lety v Brně zrovna dělali takovou hezkou akci právě na tématy generace X a Y, protože se o tom velmi mnoho píše. A tak jsme pozvali i sociologa, který se tím zabývá vlastně celý život. A tak jsme se moc bavili, když nám ukazoval, co říkají ty novinové titulky a co říkají ta data, která mají změřena. Ano, ta generace je prostě jiná, ale zároveň ta firma, v které teď působím, tam drtivá většina lidí je pod 30. Jo. Já tam jsem za dinosaura v podstatě. Jo, to. A ty lidi taky chtějí být šťastní. A chtějí, hodně záleží na tom, aby dělali práci, která jim dává smysl. Jo. A je pro ně moc důležitý, aby mohli v té firmě jako růst a i třeba poznávat sebe. Jo. A je pro ně moc důležitý, jaká je tam atmosféra. Jestli je někdo vidí jako lidský bytosti, anebo jestli někdo vidí jako lepší variantu soustruhu, jako nástroje na vydělávání peněz. Na to jsou vnímavý velmi. Jo. Ale zase ve chvíli, kdy tohle to mají, tak tam nechají duši. Jo, v tom nejlepším slova smyslu, jo, protože vidí, že dělají něco smysluplného, že jsou vnímáni a respektováni. Tak ty dnes pomáháš firmám, a nejenom firmám, manažerům pomáháš. Kdybys měl říct, jak je dnešní vlastně manažer? No, to víc takhle. Jak který? Znám manažery, kteří jsou narcistní, sebestřední a věří tomu, že co nejde silou, tak půjde ještě větší silou. A na to si dívám s finým soucitem, protože je to jednou do žene. A obvykle to nebývá úplně příjemný, to, čemu člověk pak musí čelit. Ale objevují se i manažeři, kteří vnímají, že jsou věci mezi nebem a zemí a nejsou to jenom parašutisti. Jo. Že je tady něco, co je větší než my. A jsou to manažeři, kteří dokáží vnímat opravdu lidi jako lidi. A jsou to manažeři, kteří chápou, že aby mohli lidi být dobrý v práci, tak musí dělat to, co je baví. A tak se snaží o to zjistit, co ty lidi vlastně baví. To je příběh pro mě vlastně velmi nepochopitelný, když se zeptáš, a sám to víš, jo. Jako personalista ještě relativně nedávno, co firmy sledují u lidí, tak sleduješ vzdělání, sleduje se výkonnost, sleduje se, sledují se nějaký tvrdý, měkký kompetence, ale nikdo se nezabývá tím,
talent. A co máš talent? Já to ono se tím nikdo nezabývá už ve škole, že? Takže to pak pokračuje. Stejným způsobem, my jsme chvilku se začali, když jsme se tím začali zabývat tímhle tématem, tak jsme se začali ptát personalistů, víte, co mají vaši zaměstnanci talent. No, tak to by se zdálo, že je přece úplně základní otázka, jo? Ale to je parametr, který nikdo nesleduje. Jo? Takže my jsme vyrobili nějakou metodiku, kterou už docela jsme úspěšně, musím říct, vyzkoušeli, která pomáhá definovat, protože spoustu lidí ani neví, na co má talent. Tak musí se to hledat, to přesně tak, jo, tak pomáháme definovat ty vnitřní talenty, takový ty talenty, kterýma projevuješ, že to opravdu ve skutečnosti seš. Jo. A pak se díváme na to, jak ty talenty je možný uplatňovat právě v tom firemním prostředí, protože pak teprve to může dávat smysl. A víš, co mě se moc líbí, že v okamžiku, kdy vedeš někoho, nebo i on sám se třeba vede k tomu, aby objevoval svoje vnitřní talenty, tak v tom okamžiku, kdy si na ně začne sahat, na ty talenty, a začne je nějakým způsobem zvědomovat, popisovat, tak se stává daleko více sebevědomější. Jasně. Protože, ale to je totiž krásné slovo, sebevědomí. To není namachrovanost, že to je vědomí sebe sama. Nutně tě to dovede k té otázce, kdo teda vlastně jsem. No, tak to je vlastně krásný téma, objevovat talenty u lidí v těch firmách. Jak se to daří, řekni mi, jako máte zkušenost? Jsou proto firmy otevřené? Jsme na začátku. Na začátku. No, je to koncept, který je velmi, velmi čerstvý. Takže už jsme měli možnost ho realizovat. Konec konců, jak jsem v té IT firmě brněnské, tak jsem právě proto, že ten majitel je nadšený z těchto věcí, z těchto přístupů, a vlastně souhlasil s tím, že když to říct, ale myslím to úplně jako v nejlepším, že ta firma je vlastně naše laboratoř, jo? Že tam ověřujeme, jestli ty naše pankáčské přístupy, to, jak pracujeme s firmníma hodnotama, s talentama, jak je potom rozvíjíme, jestli to opravdu funguje, a zatím musím říct teda, že to funguje krásně. No tak to se mi moc líbí. Já, jestli nás sleduje nějaký manažer, tak by bylo fajn třeba, kdybychom mu mohli vyslat poselství v tom, zajímejte se o talenty svých kolegů, svých podřízených a taky o svoje. A svoje. Tam začněte. Tam začněte. Tak Petře, s tebou by se krásně povídalo. Náš čas se naplnil. Moc ti děkuju za návštěvu sám doma. A vám přeji krásný den a budu se na vás těšit zase v příštím díle. Hezký den.